Ve Staré vsi u Bílovce mám pro vás novostavbu z roku 2022, která má zastavenou plochu o velikosti 262 metrů čtverečních a stojí na pozemku o velikosti 921 metrů čtverečních. Před garáží je místo pro zaparkování dalších 4 aut a za domem úžasná terasa. Když vejdete domů, uvidíte tohle. Tak úžasně se tady kombinuje velkorysý prostor, hromada světla a výhledy do okolní krajiny se fakt špatně popisuje, ale nikdy vás to nepřestane bavit. Obývací pokoj s kuchyní a jídelnou pro 8 osob má necelých 54 metrů čtverečních. Když k tomu přidáme dalších 24 metrů čtverečních na terase, jsme na 80 metrech, které utváří srdce celého domu. Až se vás zima zeptá, co jste dělali v létě, můžete vzpomínat na svoji krásnou terasu. Neprůchozí pokoje jsou tady tři. Všechny jsou solidně velké, ale ložnice má navíc šatnu a dostatek prostoru pro kdejaké radovánky. A co jste čekali? Jestli vám nevyhovuje malé fitko u ložnice, můžete tady mít třeba druhou šatnu, soukromou koupelnu, anebo cokoliv si zamanete. Elektrický vrátný má tu výhodu, že když zazvoní návštěva, tak se můžete podívat jaká. No a podle toho nastavíte mod. Tchyně jasná, to je nejsem doma. No a pokud se vám ke dveřím nechce, tak se mrknete na kamerách. To je nejsem doma, level master. Na střeše jsme spolu ještě nikdy nebyli a mám proto důvod. Mohlo by se zdát, že když spojíte komfortní podlahové vytápění Heatflow, vyhřívanou garáž, elektrické rolety, kamerový systém, klimatizaci, a všechno ostatní, tak to prostě neustojíte z náklady na elektřinu. Opak je pravdou, protože tady mám 186 metrů čtverečních pro umístění fotovoltaiky. Nebojte, střecha to dá. Samostatná garáž tady je pořádně vychytaná, protože je vyhřívaná a to úplně mění garážnickou hru. V pohodě sem navezete materiál pro váš projekt, můžete tady mít pánský klub, kde se zavřete, a nebo i mužiku můžete proměnit na místo pro pořádný mejdan a nebudete nikoho rušit, protože sousedí s technickou místností. Kdybyste se báli, že potom, co tu garáž naplníte těma věcma, co jsme si řekli, anebo dalšíma superautama, nezapomeňte, že venku máte 4 parkovací stání. Pokud hledáte moderní bydlení, skvěle řešený dům, lokalitu s dobrou dostupností všech služeb a vynikající dostupností do okolních měst, máte tady něco, co se nevidí každý den.